Ruku líbám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. A tam byla opravdu paní, která mi dávala za sprostý slovo korunu. Samozřejmě byl jsem malý, nevím, kolik mi bylo, 4, 5, tak ona samozřejmě dávala korunu. Kdyby to se mnou dělala dneska, tak jí odrbu a musí si jít půjčku, že jo? Byl jsem osobní choreograf Karla Rodena, no, což si musím říct, že s pohybem je na tom asi jako god, že co krok, to špatně. Další díl Ušáku je pro vás připravený, ale samozřejmě, než začne samotný Ušák, tak se podívejte na domácí úkol, tedy na krátké video, které připravil host, který si za chviličku do křesla sedne. Ahoj, já jdu do Ušáka k Mírovi Bosákovi, tak nechci tam být za blbce, tak si chci nacvičit, jak v tom Ušáku budu sedět. Tak já nevím, asi takhle, nebo to je pitomý, vole. Takhle bych mohl být. Takhle se bych byl. Taky blbý. Můžu být takhle ještě. Ty vole, to taky nebude. Mým dnešním hostem Richard Genzer. Ahoj, Geňo. Ahoj, ahoj. Jak se vede člověku, který je znám jako šprýmář a kam přijde, tam je veselo, si myslí lidi? Ale teďko je to takový zvláštní. Všem doporučuji, aby nevyprávěli nikomu vtipy, protože jak mají lidi ty roušky, tak nevíš, jak se tvářejí, jestli se jim to líbí nebo nelíbí, protože jim nevidíš do tváře, jestli se smějou. No a jak to je, no tak jsme na tom jako všichni nějak tak jako stejně. Myslím, že doma už mají šprýmaře dost, jako moje přítelkyně Pavla, že už to jako bylo, že se musí řekl, že zůstanu na chatě třeba 2 dny, aby si odpočinula, protože tohle to si myslím, že je velká zkouška jako všech vztahů. Nejenom v rodinách, ale jako i partnerských. Protože vždycky ráno odejdeš v 8 do práce, přijdeš v 7, ahoj, nazdar, a ty konče má doma celý den. No tak tam musí být ve smrti přece, že jo. A ještě mě jako kyseláče, že jo, který to mám v povaze, takže to je vlastně zkouška těch vztahů, jako všechny si vydržejí nebo ne, že jo. Já jsem nevěděl, že ty jsi jediný člověk, který ho znám, který byl placený jako dítě za to, že mluví prostě. Paní no, Kadeřábko. No jasně, já jsem to někdy říkal. To bylo opravdu zvláštní dětství na Praze 4, tam v tom, jaké se tam jsme byli. A tam byla opravdu paní, která mi dávala za sprostý slovo korunu. Samozřejmě byl jsem malý, nevím, kolik mi bylo, 4, 5, tak ona samozřejmě dávala korunu. Kdyby to se mnou dělala dneska, tak jí odrbu a musí si vzít půjčku, že jo. Dneska by si musela vzít úvěr na to, co já bych jí všechno řekl, ale zase tak. Tenkrát to dítě, tak taky jsem se jako styděl, že víš, jako říct, jako prdel, tak to pro tebe bylo jako zážitek, jako když bungee jumping, ty veš. Ještě ti to hodně rozumuje. No jasně, a ty konci byl strašně jako to, a stál se za to ještě korunu, že jo. Dneska to taky vidíme, že jo, že v té se říkají sprostý slova, dostávají za to ne korunu, ale víc prachu. A tehdy byla koruna něco. Já, pozor, to byla, to Eskimo stálo 50, já pamatuju ještě pivo za korunu 80. Já to vím už x let, protože jsme se potkávali, že ty jsi měl vlastně takový rozcestí v kariéře před sebou, protože táta chtěl, aby si kopal fotbal, aby si ho hrál závodně, a to by to asi docela šlo, ale stejně si pak nakonec vybral taneční konzervatoř. Ale to bylo, protože táta hrál fotbal, jak jsme dali v té Krči, tak to ještě bylo zajímavé to dětství, že táta tam dělal v hospodě a děda byl ředitel kina. Takže já jsem si tam dal malinovku a pak jsem šel na Vinetua. A pak táta, tam byly montáže, tenkrát se to jmenovalo montáže, a táta to tam trénoval. Ty montáže. No, tak já mě tam bral sebou, takže já jsem furt kopal, to nebyly balony jako dneska, to byly takovýhle velký balony, nasáklý vodou a škvárou, to byla škvára. To dneska, dostal. Dneska zkusí udělat sklus na škváře, ty to znáš. Počkej, ale tě to mohu ukázat. No jasně, já to vždycky jsem bral kartáč, pak se to vytožil. Takže to ne, no takže on tam trénoval a mám taky jeden zážitek a to jsem byl fakt jako taky malej, já jsem tam byl a kluci takhle, jak tam je trénoval, takhle do mě kopali. Takhle kopali a já to chytal a on byl golman, že jo, hrající, jako seš ty hrající trenér a byl golman a pak to takhle nějak přijelo na vápno, on říká, takhle z něj kuce nic nebude, tyve, to musíte přivostřit. A nakouřil ten balon, že tady ten velký, dostal jsem ránu do hlavy, otřes mozku, jeli jsme do Tomajerky a protože táta říkal, že jsem slab, že nic nevydržím, tak jsem za trest, když jsme přijeli z té Tomajerky, jakože nic není, tak jsem ještě půl hodiny hledal toho kulicha, vole, co mi odpadl, jak mě nakouřil do hlavy. To táta potom trénoval do Dukly, kde měl Radu a Knoflíček, tam byl tohle, Rada kdykoliv mě vidí, tak pozdraví tátu, že mi zakázal, bych šel do Rakouska. Říkám, ty vole, to byla jiná doba, ne? Takže to potom byl, takže tam trénoval,
že jsem se brál za Duklu, pak jsem nás za Meteor, chvilku za Armiru, pak za Meteor, no a pak jsem se musel rozhodnout. Jo, ještě mezi tím táta dostal, táta potom trénoval ženský fotbal, se mu věnoval, tak trénoval Slávy a pak trénoval nároďák ženského fotbalu. A jeli někam, my to vyprávěli, jeli někam do Francie na nějaké mistrovství, a my jsme tam skončili čtvrtý nebo to. A nějak postupovali. No a jak to tenkrát nebylo, tak ty ženský se začaly malovat a večer jedou pryč. On říká, ne, tady jsme jako na mistrovství světa ve fotbale, tady jako nebudete nakupovat. Tak tam byl pak, myslím, doktor Veselý, nebo nevím, jak se jmenoval, myslím, že jo. Tak oni udělali to, že jak byly ty pokoje, tak na každou kliku dali provázek a přivázali si to takhle k rukám, jako špejbla hurvínek. A seděli v křeslech na té chodbě. Takže to znamená, že když někdo chtěl jít ven v noci utíct, jo, a otevřel dveře, tak to udělalo. Kam jdeš, zalez? Takže takhle to měli zalarmovaný. Tak, ale vyprávěl to, já u toho nebyl. Takhle to měli, takže zase seděl doktor, zalez. Takhle to zvedali ty dveře. Takhle to tam fakt měli. No a pak jsem si jako musel vybrat, jestli tancování nebo fotbal. No. Jsem byl i v nějakém výběru Prahy. Mě to bavilo hodně a u toho jsem tancoval, protože u toho jsem chodil do toho folklorního souboru Valášek. No a pak jsem si musel vybrat. Jo. A moje jako teorie, vlastně, kterou jsem si vymyslel až potom, já už jsem to taky někde říkal, že vlastně jediný, co bylo to, ten výběr, který byl, tak samozřejmě lepší je se sprchovat s holkou než s řepkou. No, tak jsem si, tak jako, to byl asi takový jako únik. No a hrál jsem to potom, ještě jsem to hrál jako, asi ještě v prváku na konzervatoři a v druháku už to nešlo, už to bylo zakázané a dneska si ještě jako se k tomu umím postavit, ale myslím, že ten, buď ty hřiště jsou z kopce, nebo ten balon je rychlejší, furt je, vždycky jsem ten balon doběh a teď on běží ode mě furt. A skončil jsem v bráně vlastně jako táta. Kruh se uzavřel a on tam potom v Kunaticích ještě trénoval golmany. Já jsem potom končil v té bráně kariéru a samozřejmě jsi v bráně, a proto já jsem si vždycky dával do petlahve, do litru a půl, jsem si dával půl litru vína a a já už nejsem aktivní. A dával jsem si tam litr vody. Jonťáček, no každý mu toto. Tak jsem to měl a takhle jsem se jako popíl, takže samozřejmě 80. minuta už je veselější. Stav vlastně není důležitý. No jasně, není důležitý. A přišel tam nějaký, já nevím, vždycky jsme hráli tam kolem Kundáči, snažím to. A on říká, můžu se napít? Víš, jak to, a já říkám, tak jo, ty má. A on jak to neště to dojde, tak udělal kluk, a pozvracel se, jak mu to došlo. A já jsem říkal, cekneš mu a zabiju ti. Pane rozhodčí, vyhoďte ho, on máš boutenku. A on fakt musel střídat, já jsem se mu pak šel omluvit teda. Když jsi si vybral tanec, tak ono přes UNO, to je známá historka, to byla velká jízda, taky jste byla špička v oboru, nejenom v Česku. A to byly hodně veselý časy. A je to spíš taková koláž vzpomínek, nebo je to něco kontinuálního, když si na tohle vzpomeneš? Je to stejně, jako když jdeš jako s klukama do hospody a přežene se to. Tak potom ten večer musíte dávat dohromady v 5 lidech, protože každý si pamatuje kousek a pak to jako nějak spojíte. Jo. Takže takhle to máme taky. Samozřejmě se to nějak, myslím si, že se to taky, že my si to i v sobě, jak jsme to měli rádi, tak to máme trošku jako nějakou romantickou věc. Víš, jak, že to samozřejmě byla dřina, byly tam i blbý věci, ale tím, jak už to je dlouho a jak jsi to měl rád, tak si to trošku jako zaobluješ jako všechno. Ale my se potkáváme s těma lidma. No, fakt to bylo dobrý, fakt to bylo hezký, bylo to takový zvláštní. My jsme byli furt v zahraničí, my jsme byli v Německu, ve Švýcarsku jsme dělali muzikál. A pak jsme jezdili po Německu a ten muzikál, co jsme dělali, to byl Marko Rimákový komik, tady něco jako Lábus s Kajzem, tak oni ten muzikál, on to napsal, oni to vybrali do Baden-Badenu, kde byl tenkrát obrovský koncert proti AIDS a to byl pro mě strašný zážitek, protože tam byli Nazareti, jako to byl obrovský koncert, Jennifer Rush, Robert Palmer, East 17 a my jsme bydleli v hotelu, kde bydleli Kelly Family. Víš tady, tady ty zásuvky, ty moje, jo. A my jsme byli ve stejném hotelu. A před tím hotelem bylo asi 300 lidí, kteří furt zpívali ty jejich písničky. Tyhle. A my s UNEM jsme byli někde ve 3. patře a oni měli být ve 4. A protože jim ten randál, tak oni je vzali zadním vchodem a přestěhovali na jiný hotel. Ale ty lidi to nevěděli, vole, jo. To nevěděli. Takže tam furt zpívali tyhle ty věci. A já jsem říkal v pokoji se Štěpánem a říkal, ty vole, to je... Tak říkám, já nevím, co bych měl. Tak on vzal polštář, vole, a hodil z toho okna jim polštář. Tam se strhla bitka, vole, bitka o ten polštář. Takže teď, když si představíš, že nějaký fanoušek tvé Kelly Family z Rakouska, tyhle, ležel na polštáři, že si myslel, že to je od Kelly Family a bylo to normálně odcintaný od Čecha, tyhle, rozumíš? Tak tam pro něj musí být, on to neví, jo, ale si to myslíš, že je bizarní věc, že kdybych se s ním potkal, říká, to jsme ti hodili my.
to jsem nevěděl, že ty jsi se věnoval i choreografii chvíli. Já jsem se věnoval choreografii chvíli, což samozřejmě jde ruku v ruce, ten tanec a choreografie, ale byla to choreografie jako činoherní, pro činohru to byla. Ve Švandějáku. Ve Švandově divadle. A tam bylo dobrý, že my jsme se znali ze školy a to už Hvězda už tenkrát a tam dělala Lenka Burešová takovou věc, Don Juan a Faust, že spojila dvě věci dohromady. A tyhle ty hry. A hrál tam hlavní role Mila Táborský a Karel Roden a já jsem tomu dělal choreografii, přes Nelu Boudovou jsem se k tomu dostal. A bylo to z šermy a takový zajímavý a byl jsem osobní choreograf Karla Rodena. No, což si musím říct, že s pohybem je na tom asi jako god, bylo, že co krok, to špatně. A, takže celý to, ale celý to dopadlo a pak to dostalo cenu Radoka, ta inscenace, ne já, ta inscenace. Já jsem měl radu, že jsem jako u toho byl a pak jsem dělal ještě s Natou Suchánkovou, což je manželka Michala Suchánka, jsme dělali tenkrát úplně ještě v disku choreografii prvnímu krysařovi Danovi Landovi. A pak vlastně přišel už Michal, aby jsme psali do televize, že už to celé vlastně šlo jinam, jak to tancování, tak ta choreografie, už to šlo všechno jinam. My jsme se znali od konzervatoře, protože to vždycky říkáme, že já jsem se učil na Harapese a on na Bartošku. A nevyšlo to. A takže my jsme to. A to byla strašná náhoda, že my jsme se potkávali, viděli, byli jsme kamarádi a nikdy jsme nevěděli, že by tady to mohlo být. Já jsem se s tím Unem odjížděl pryč a takhle, jak jsme se takhle potkávali. A pak jsme se potkali u toho krysaře, protože on tam taky hrál, kde jako to bylo víc. No a on tam dostal nějakou nabídku, aby napsal něco pro televizi Nova, tak něco napsal, tohleto a říkáš, že nechceš mi s tím pomoct. A nechceš si tady třeba, když už tady píšeš to, nechceš si v tom zahrát, tak jsme udělali takové přednášky ve dvou. První byly hasiči přednášky a doktorů přednášky a tam, když máš třeba bolest, tak bolest musíš vytlout z bolestí, takže když se řízneš, tak se musíš mlátit popelníkem do hlavy na to, že už tě nebolí to říznutí, ale hlava, takže z toho jí míne, takovýhle věc. To, co děláme. No a tím to vlastně celý to nějak vzniklo. A z toho se vlastně vyvrbila nějaká spolupráce. On mě učil, samozřejmě jsem neuměl hrát, no tak to bylo facek, co mi dával, že to je můj jako pan Redbal, je to pro mě, že jo, tak to bylo furt. Říkají to do tečky, mrána, vole, víš, jak se říká otázka, neříká se návod, no, říká se normálně do tečky, a to bylo furt. No a učil mě psát jako i ty věci, i scénáře. A tak tím jsme se dali dohromady a vlastně nějakým způsobem, i když jsme starší, on točil, tak se ty cesty jako malinko rozdvojily, ale jsme furt jako na nějaký gumě. Ty jsi se jednou vyjádřil o Michalovi velmi pozitivně v tisku. Četl jsem rozhovor, když jsi prožil takový nepěkný období, kdy jsi prostě tápal někde na hranici s pitím a že právě Michal. Že on to právě to bylo, on prostě... On kamarád někdy jako byl i táta a on to takhle prostě jako měl se mnou. Já jsem se k tomu samozřejmě stavil nějak neúctivě, což mi dneska mrzí a dneska si to uvědomuju a mu to občas jako napíšu nebo tak a jako hodně mi pomohl. My jsme v té partice prostě čtyři lidi, že jo. Tam je prostě šéf a inženýr. To je Sukoš, ne? Pak je tam mimozemšťan, to je Igor Chmela, že jo? Který sedí a teda on je výborný, že on sedí a vždycky jako řekne něco až za 10 minut a vždycky to jako sedí jako prdel na hrnec. To je fakt jako opravdu dobrý. No pak tam je Chytrolín, že jo? To je Michal Novotný, který já nevím, já jsem ho nikdy neviděl s knížkou a on všechno ví, ten hajzl. On všechno ví, kdo se kde narodil, kdy jako tohleto. No a pak je tam Lidovka, rozumíš, klasický mentální bazar. Mentální bazar a tam jsem já, takže my se jako tímhletím jako doplňujeme a to jsou fakt jako naše povahy a já jsem ještě takový, že mě to fakt jako nevadí. Včera jsme hráli live stream pro sestřičky a on hrál ruský vejce a mluvil na mě německy, francouzsky a pak, že byl v Rakousku, já říkám, jak jsi byl v Rakousku, kde vole, v Lahutkách, ne, ruský, takže tak to jsou takovýhle věci, které potom mi dojdou a jsou vlastně dobrý, jsou vtipný pro lidi, ale ty jim vůbec nerozumíš a ta hra party je ještě tak blbá pro mě. Že ty tam sedíš, tam se, na něco se zeptáš, on odpoví, všichni se tlemněj a ty nevíš čemu? To jsem se zeptal a on odpověděl, jo, nejradši se mám na stromě a když spadnu, tak zajedu Krtkovi do Krti. Všichni se tlemněj a ty nevíš čemu? To je pravda, když ti někdo řekne, respektive ty musíš uhádnout, že je komín z Titaniku, no tak jasný, je to fakt dost složitý. No jasně, komín z Titaniku, takhle děláš, jako nevíš a pak přijdeš na to, že je komín, takže komín, a on řekne, no jo. Ale odkud? Nevím! Nevím! Jeseniova 18! Já si sjíždím i starší díly, když se to reprízuje, protože mě baví sledovat reakci.
Jaký máte mezi sebou ten vztah interakční? Ty máš to představení nějak hodinu a půl, nebo když se točí televize, takže všechny fotbalisti bolí nohy a tebe bolí hlava. Tyve. Je to jenom tím, že seš furt musíš postoukat a to. A já mám taky na to takový příklad, už jsem jako říkal, že když se tě ten kolega zeptá, kolik je hodin, tak mu máš říct normálně třeba půl čtvrtý. Protože víš, že on se tě ptá proto, že asi má něco připraveného a pak to může být dobrý, že on si nějak připravil a smet. A samozřejmě mu můžeš říct, kolik je hodin, než 7:45. A už to není kam jít. A je velký rozdíl, když jezdíte před lidi, normálně pod širý nebe, až to zase začne, tak budete jezdit a točíte ve studiu? A ve studiu točíme taky před lidma, ty lidi si kupují lístky, přijdou. Ale máš tam možnost střihu? Máš tam možnost tady těch věcí. Ty lidi vidějí vlastně, jak to celý, dalo by se, vzniká do té televize, že to není jednak u jedný, ale že tady sekne stop, vyměňuje se baterka, někdo vylil limonádu, někomu zazvoní mobil, jdeš se přelíkat tyhle ty věci, takže oni to vlastně vidějí a pak to, když to vidějí v tom vlastně švindlu celým, v tom sestříhaný věci, což vlastně já vždycky říkám, že to je takový švindl na lidi, že tam je to všecko jako hezký a tohleto. Takže to je pro ně zajímavý. No a pak jezdíme amfiteátry, jako open airy, všecko to je napsané na partička na vzduchu CZ. A tam je to skvělý, nebo tam já to mám nejradši. Protože to je amfiteátr, tam se dějí lidi, tam si hned, tam jsou ty stánky s těma klobásama, s tím pivem, takže se dá, že to ještě voní, teďkon voní tam, když se mohlo kouřit, tak tam furt hulili všichni, potom tam dali piva, takže se zeptal, co máme hrát ale v party, už to bylo, že to bylo jako trošku jako na fotbale, což já mám rád, a je to takový uvolněný, ještě hezký počasí, večer, všechno tohleto, a až si pak koukáš se na pět Pražáků, co se sebe dělají debily, tak to je prostě přeci úžasný. A tady máte hodně volnou ruku, protože je to improvizační záležitost, ale teď jdeš třeba hrát do filmu Vybíjená nebo Sněženky Makři po 25 letech. A tam zase člověk musí být extrémně disciplinovaný, musí plnit to, co po něm chce ten režisér. My jsme točili někdy Vybíjenou, tak to byl Ondra, Michal a já, tak tam taky ty věci šly nějak jako s náma, protože jsme na sebe byli zvyklí, když byl Ondra ještě v partice. Takže on nás jakoby nechával, když už toho bylo moc, tak samozřejmě zasáhl, ale nějakým způsobem to nechával, protože si myslím, že proto si nás vybral, že to bylo takhle. Ale tam je problém, a od té doby jsem už nic netočil. Já nevím, jestli se na mě herecká asociace zasedla, nebo nevím. A zase, co by měl tanečník brát práci damáku, že jo, tak to je mi jasný. Ale jako když jsem mu ještě divadlo a muzikály, tak tam je to prostě problém. A samozřejmě, jak to dneska je, tak se dělá víc alternací, protože ty lidi jsou všude rozprchlí, aby se uživili, a když nehraje tenhle muzikál, tak hraje tenhle muzikál, když nehraje tenhle, tak má tamhle divadlo, když tam, jak tam něco uvádí, víš sám, jak je to těžký. Takže to hraješ v podstatě jako třeba třikrát do měsíce, ten muzikál, pak máš třeba týden, pak to zase nehraješ měsíc, takže tam přijdeš a vlastně vždycky říkám, já jsem přijel do Budapešti a ztratil jsem je tlumočník. My jsme hráli nevím kde. A my tam takhle, a jako víš, že v tom sále je něco, ne, nemyslím divného, ale zvláštního. A jako vidím takhle všechny ty hlavy, jak se takhle podělali do čtvrtý řady. A tam se dělá zádová sestra, normálně, jeptiška. A točila si to na mobil. A teď jako jasně, že máš nějaký narážky. Víš, jak to je? A jako tam vidíš tu zádovou sestru. A najednou to nebylo nic, jako víš co? Že udělej nám červený víno, ty moje, víš, jako, nebo ukaž, jak chodíš po vodě. Najednou tam nic nebylo, protože je to její život, jasně, je to její život, ale nechceš jí to nějak. Ale ona seděla a točila si to. Já říkám, to přeci není možný. Víš co? Já si teď představu, jak se prostě řádové sestry sejdou večera, pustí si to, že jo. Ale tady party, on neví toho čiva, no to je kreten. Pane Bože, odpust. Víš, jako to, nebo, ale tady ten se mi líbí, ježiš, já jsem zřešil. Víš, jako, že jako takhle to, ale jako fakt jako zvážně. A potom, to jsou věci, které tě nějakým způsobem ty nůžky zavřou, že jo. Ale to je jako z nějaký slušnosti.
Ty jsi teda pořádně dostavil nůžky účastí ve Stardance. A protože já si dokážu představit jako účastník jedné řady, kolik je to práce, tak zároveň jsem si říkal, ale tak vlastně je to vůči nám trošku nefér, vůči nám dřevům, který jsme neuměli tančit ani předtím. Ale pak jsem zjistil i z tvých různých vyjádření, že ono dělat taneční konzervatoř a umět tancovat jsou fakt dvě věci. To jsou dvě věci. A ještě to je věc, že já... Takže v obdiv každému, kdo tam jde, ale tady vidíš, že ty jsi sportovec, vede ti fotbal, všechno šikovlej tohle, ale opravdu klacek pod jezem, tyhle. Levá, pravá, jasný, nevím. To ale tam je divný to, že ty máš sice taneční konzervatoř a já jsem dělal lidový tanec a samozřejmě, že máš u toho balet každý den a výrazový tanec a šerma tohle, ale nikdy jsem nedělal společenský. Ten společenský tanec je o tom, jak si tanec co nejvíce znepříjemnit. Že ti jde noha sem, noha, teď musíš přes špičku, přes patu, na špičku, tohle, přitom to jde udělat úplně hezky. Počkej, a seš do pupku na hatej. A seš do pupku, to je, vole, opravdu jsem nudista, ty vole, že jo, tak to je, a teď seš jako prkanej takový, a bylo to pro mě fakt jako těžký. Jo, ono jsem se na to, pojďme jako tanečník, já to udělám hned, ale není to společenský tanec, je to prostě tanec nějaký výrazen, ale není to ten společenský tanec, kdy pata, špička, pata, špička. Proč? A tam jde ještě, že já měl tu jako nějakou tu výhodu, což u tebe nejde, nebo pro mě, jak to mluvím jako o fotbalistu, to, že ty tam nemáš choreografii. Ty prostě všecko vychází a když jako se, když něco hoří, tak hozuj, ty bože, jo, no, tak to je jasný. A tady to nejde. Takže, ale já jsem, tím, jak jsem jako tancoval, tak jako mám nějaký to vnímání a mám nějakou paměť na ten pohyb a vidět to a nějak si to zapamatuju, tu celou choreografii a pak to můžeme čistit. Ale když jsem tam viděl fakt lidi, že si nezapamatují 4 kroky po sobě a pro ně to musí být hrozný, ještě pro ty tanečníky, který to s tebou a který tam jsou celý odpoledne a naučí tě 8 kroků. No ty vole, to by byly, kdyby měli okna takové state building celý čistý na tu dobu, ty vole. Pozor, ještě dostaneš střevíčky, které jsou na podpatku. A ale já přeci, kdybych chtěl chodit na podpatkách, tak si změním pohlaví, ty vole. Jo, jako já teda v tom jako jedné, a já jsem kopečkou v této, já o tom jako ne to, ale myslím jako na furt, jo. A teď to je celý, a teď ještě ta hudba, že oni vždycky začnou úplně jinde, než bych začal já. Víš, jako, a to mám taneční konzervatoř, a to si to dovedu spočítat, a takovej problém to je. Musím říct, že jsi jediný člověk, který přijel na natáčení na Housebotu, člověč. No, protože já tam mám loď a já si takom pucuju, protože my nikam nepojedeme, nebudou prázdniny, nikam se nebude smět a já jsem ji chtěl prodat. A jako ní pucuju a já ji pucuju přítelkyní tak jako vehementně, že se bojím, že do ní hadrem udělám díru, ty vole, jo. Chcel jsem to dát. Jako pryč, ale pak jsem si říkal, že ne, protože budou prázdniny, jako všichni to jako nebudeme moc do toho Chorvatska nebo kamkoliv, dokoliv, já říkám Chorvatsko, tam jezdí jako nejvíc lidí, a jako ty lidi tady budou, takže kam jako pojedou, představ si, že pojedeš na Slapy, neber si ani deku, protože tam to bude stát jak v nočním autobuse, vole. A tohleto. A ještě jsem říkal, že by tam mohly být takový ty útržky, jako jsou v bankách. Koupe se číslo 56, připraví se číslo 58 a 57 se jenom vymáchá nohy u pláže číslo 3. Víš, jak to bude vypadat, když nikdo nepojede pryč? Pozor, teď si vem třeba Mácháč, kde je Senice už v červnu. To vodu přejdeš jako Ježíš, to přejdeš, protože tam je takhle Senice. Kolik bude rozbitej hlav, ty tam budou chtít skákat šipky. A to je prostě, a nikam se nebude jako, víš co, všecko bude jako plný. Takže to takhle bude, jak jsem si říkal, že si to nechám, že aspoň někam přijedeš, tam zakotvíš někde, nebo hodíš kotu a můžeš tam být chvilku sám, nebo že zkusím dojet do Hřenska, tam se otočím, pojedu zpátky a pojedu do Budějovic, tam se otočím a pojedu zpátky. A jak ty lidi jsou na těch chatách? A jak to vždycky bylo takový, jako to je, hele, kam se sere Německo? Ty lidi to mají. Teď stojí na těch zahradách, už mají všechno hotové. Tu je už dělali dvakrát, vole. Trávník vzali hřebenem, vole. Vomítka hotová, všechno, navazíno, vodí vyčí. A ty vole, nemají co dělat. To je strašně smutný, vole. Víš, jakože jsme se k tomu dostali, což je zase dobrý, člověk si udělá pořádek ve věcech. Já říkám, že to je dobrý, to jako vůbec ne, ale když už to nastalo a je to nutný a povinný, tak si lidi aspoň udělají pořádek ve věcech. No. No já ti popřeju, ať zase co nejdřív začneš pracovat. To já bych strašně rád. Já jsem nevěděl, že tuhle tu větu někdy řeknu. Já se těším do práce. Nikdy jsem nevěděl, že ji řeknu.
Já doufám, že se to zase hodně rychle vrátí do starých kolejí. Tobě poděkuju za rozhovor a přeju ti hodně úspěchů s prací na lodi. Děkuji moc krát za pozvání, měj se krásně. Můj dnešní host, Ríša Genzer. Naschledanou. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.